V minulém díle jste viděli. A teď pokračujeme. Já to můžu píchat, ty vole, ty zrcadla jsou strašně těžký. Já jsem si nainstaloval Jump Kinga a po třech mapách jsem se stále nepoučil, že to bude těžký. Vykuš mi! Ho, mám to. Ne! To druhý zrcadlo je taková... Já to můžu mít, já na to nemám. Já prostě mám dost, já už fakt nevím. Ach jo, já jsem byl zas ty vole tak blízko na těch zrcadlech, ale stejně prostě na mě vytáhnou tu den. Čau, je to, tohle je předposlední oblast? Jo, teďko se z ní zrovna dostanu a už tam je, víš. Jdi do hajzlu s tím slidem. To je tak frustrující. Do... Tohle je taková skurvená NUDA! No jo, zrcadlo, já tě zase vidím. Jasně. O! Oh! Skvělý, bomba. Jo, dobrý, ustál to. To je můj moreček, tak tě mám rád, kluku jedna špičatá. Ho! Pojď. Chat ani kurva slovo. Jedinej XD emote. Jedinej skurvený XD emote. Jaj, ty kokot! Ty zrcadla mě nezastavějí, dementní devové. Co? Streamer v továrně, to nemůže dopadnout dobře. Počkat, řekl si dopadnout, jakože tam se lítnu. Vysvoboďte mě už z téhle hry, já už nechci v té retrověži. Tato mapa není zas tak dobrá. Kurva! To je sračka, ten funča musí být na úplně posledním pixelu. Já jsem kokot! Ty to je tak blízko, proč to dělám tak velký? Mrdej mě! Fak už mě kurva vyfisti! Kámo, prosím. Já tě žadoním na kolenou, hro. Já jsem kripl, já tam zkouším ten pixel perfect a prosím, mi to zase ujede po nohou, já to úplně věděl, co to stane. The next day. Co jsem udělal? Proč se neodrazil? Do té doby, dokud se nedostaneš do zelených číslic. Co to bylo? Proč jsem to tak přepálil? Jak jsem mohl spadnout tak moc? Jsem se mě zaseknul vody obrazovky, vejš? Ne! To byla moje chyba, to jsem trounul. Kolik hodin hraješ tuhle mapu? Málo. Slušní! Musíš se furt ptát na zbytečný dotazy? Asi hodně! Víš, než by normální slušně pracující člověk měl, ty vole! Je to dostatečná odpověď pro tvůj všetečný dotaz? Finally! Melonium. Aaaaaa! Proč to tak přeskakuju? Dneska ještě nepadl personal best, ale věřím tomu, že brzo padne. Jdi do prdele, ten prbl nikdy nepadne, ty vole. Dát rekord na téhle té mapě je absolutně nemožný. Showstám celou tady tu existenci videohry. To je ono, baby, jsem zpátky. Jaj! Ty vole, já si myslím, že tohle je celý jeden velký sen, tahle vyjebaná mapa. Co jsem udělal? Já jsem pustil omylem ten. Já jsem mentálně zaostalej, to není možný. This is my kingdom, come, prosím. Ty čuráku skurvenej, proč jsi mě rozesmál, vymrdanče? No jasný, jdi do hajzlu. Jdi do prdele, jak jsem tohle neubrzdil? Vysvětli mi to, normálně mi řekni jediný logický du... Stejných pět songů. Menší než tři. Ticho! To je minus 8. Kámo, prostě předposlední skok, ty vole, z těch těžkých a je to minus 8. Já tak nenávidím ty zrcadla. I hate them. Jebe ti na kebulu. To není možný! To není možný! Kurva, to je taková skurvená nuda, minus 8 po každý. Nech mě aspoň u těch vymrdaných zrcadel do hajzlu. Kurva! Aaaaaa, on byl zas nahoru. Aaaaaa!
Tém. Zrcadla. Já se asi rozbrečím! Až to dohraješ, tak se najdu přítelkyni Vojto. Jsi říkal jí u předchozí mapy Jump Kinga 2 roky zpátky, nelži si do kapsy, more. Mě to nebaví, tohle mě nebaví, kam tohle mě nebaví, já doslova bych se mohl jít vychcat a vrátit se zpátky, než on dopadá těch 8 obrazovek při každém fuck upu na těch zrcadlech. Ale ta hra mi zničila život. And here we fucking go again. Já jsem dement, kurva! Ty vole, však to mělo fungovat. Ne, já jsem idiot. Ok, dobrý. Wow! 80% baby, let's fucking go! Ty by měl být nějaký dobrý soundtrack, ne? Na tady s tomhle předpokládám. Já jsem zaseklej, čím jde na tenhle legendary throw. Ale pro jistotu to budu underjumpovat. Jedno jediný XDčko, kámo, já ti říkám jediný skurvený XDčko. Budu to radši underjumpovat. Puff's famous last words. No nic, no, tak zrcadla zase za chvilku. Teda na chvilku. Jak jsem tak mohl trounout tu Vaporwave oblast? Kurva! Jaj. Wow! To je ono, baby. Konzistentní progres. Podle mě Bůh trestá za něco. Podle mě reálně Bůh za něco trestá. To je ono, baby. Konzistentní progres. To tak bolí. Bolí to o to víc, že jsem to udělal doslova podruhý.